Součástí naší koncepce je i systém parkování. Naším cílem je pokud možno eliminovat dopravu v centru města. Je to obtížný úkol, nicméně vybudováním systému Park and Ride, zavedením systému rezidenčního parkování věříme, že se nám podaří tento problém eliminovat. Druhý element, který by měl optimalizovat dopravu v centru města Brna, je navigační systém, smysluplný, přehledný, tak, aby návštěvník i Brňák věděl, kdy, kde a kolik volných parkovacích míst má k dispozici. Na to navazuje systém cyklodopravy, kterou bychom chtěli rovněž akcentovat, a to zejména dobudováním cyklostezek tak, aby vedly od někud někam. Naším cílem je, aby cyklodoprava hrála v dopravě ve městě větší roli, aby to nebyl jen nástroj pro trávení volného času, ale aby to bylo skutečně součást městské dopravy. Jedním z prvků dopravní infrastruktury, který je dlouhá léta neřešený, je železniční uzel Brno. My bychom chtěli co nejkratší možné době rozhodnout o některé ze dvou variant s minimalizací vlivu na město, ale zároveň musím říct, že dalších 10 let bude stávající nádraží vstupní branou do města a ve stavu, ve kterém ji známe dnes, zůstat nemůže. Stávající budovu nádraží opravíme tak, aby se stala důstojnou branou do druhého největšího města v republice. Těším se, že spolu dáme Brno dohromady.